26. června 2013, na den přesně ke svým narozeninám, jsem dostal jednoznačně nejbizarnější dárek ve svém životě. Stal jsem se vlastnictvím Andreje Babiše. Přesně řečeno, toho dne bylo oznámeno, že si Andrej Babiš koupil mediální skupinu Mafra i s deníkem Mf dnes, kde jsem sedm let pracoval ve vedení redakce. Z firmy jsem odešel, často se však v úvahách vracím k tomu, proč a zda tento obchod musel proběhnout. Je zjevné, že předchozí majitelé považovali Babišovu nabídku za výhodnější než společnost se stále klesajícími příjmy dále vlastnit. Bylo ovšem nevyhnutelné, aby se firma dostala do takového stavu, že vlastníci nebudou mít lepší možnost než ji prodat. Soudím, že ne nutně a že by bylo dobré si z příběhu skupiny Mafra vzít poučení. Ostatně za pár minut začnu vypravovat jakousi moderní mediální pohádku, mimo jiné proto, že z pohádky obvykle poučení plyne. Ovšem dříve než začnu, měl bych zmínit jednu legitimní otázku. Otázku svojí osobní odpovědnosti na vývoj skupiny Mafra. Nepochybně nějakou nesu. Možná jsem se do věcí ve firmě, Mimo strukturu deníku, pro, pro který jsem pracoval, pletl příliš urputně a málo diplomaticky. Nebo jsem měl být naopak ještě urputnější a ještě méně diplomatický. Možná jsem měl, abych přešel do pohádkové terminologie, dělat dvorního šaška, metat kotrmelce, či zvonit rolničkami, abych upoutal či přesvědčil. Ale pohádka, kterou vám za chvíli řeknu, vážně není vyprávěním pohádkového generála po cizí bitvě. Věřte mi. A ještě jeden důležitý bod předmluvy k mé pohádce. Můžeme diskutovat o sporném řízení skupiny Mafra, ale za jednu věc jsem tehdejšímu majiteli, jeho nejvyššímu zástupci v Česku, ohromně vděčný. Dnes snad více než dříve. Jež to v zemi neměl žádné jiné zájmy než mediální biznis, jež to neměl žádnou ani otevřenou, ani skrytou politickou agendu, žádné potravinářství či doly, jeho vztah k novinářské svobodě byl skvělý. Třeba udavačské dopisy, listy plné stížností od vrcholných politiků směřujících k němu, pravidelně přeposílal do redakce s dovědkem Odpověste vy. A pokud se ujistil, že redakce si za svými informacemi stojí, prostě jí věřil. Což je další důvod, proč se zde hodí žánr pohádky. Pohádky mohou být temné, ale já bych navázal na tradici těch mnoha dobrotivých českých pohádek. Taková pohádka není verdiktem v tribunálu. V takové pohádce jde skutečně o poučení. Zde tedy ona slibovaná pohádka o úpadku jednoho vydavatelského domu. Kde si za sedmero horami, sedmero řekami a před sedmero lety byl jednou jeden vydavatelský dům. Žili si v něm dobře, až rozmařile. Na to, že počátek internetové éry byl v plném proudu, situace nevypadala špatně, tedy změšku. Vydavatelství vlastnilo nejprodávanější seriózní denník v zemi, ale především provozovalo i druhý největší internetový portál v zemi, který vyrostl z původně zpravodajského webu. Důvodem této silné pozice byly jistě anomálie místního trhu. Důvodem bylo také to, že internetový portál používal velmi podobnou značku jako tištěný deník. V očích čtenářů se tedy stával podobně důvěryhodný médie. Ale hlavně měl portál slibně stoupající křivku příjmu. Poměr příjmu z online vůči příjmu z printu byl dokonce takový, že když údaj slyšel člen vedení redakce známých novin ve Spojeném království za mořem, uznal, uznalé téměř obdivně pokýval hlavou. Avšak při zevrubnějším pohledu se v útrobách onoho odvětelského domu skrývaly velké potíže. Z cizích zemí na západě přicházely zprávy o změnách a znepokojení. Náklady naprosté většiny tištěných novin tam klesaly, přicházelo zavírání regionálních denníků, lidé se přesouvali na internet, hovořilo se o počátku technologické revoluce. Také se v mnoha redakcích vytvářel tzv. integrovaný newsroom – Novináři, kteří dosud obsluhovali jen print, a novináři, kteří dosud psali jen pro online, se slučovali do jednoho celku, pracujícího podle určitých pravidel a specifik, ovšem pod jedním vedením. Avšak do našeho vydavatelského domu za sedmero horami a sedmero řekami se těmto informacím dostávalo sluchu jen málo. Ve vedení firmy je málo, kdo bral vážně. Alespoň členové vedení redakcí, kteří s těmito zprávami přicházeli, dostali povolení připravit nikoli plán integrace Newsroomu, ale spolupráce mezi Deníkem a webem, byť obě entity měly být nadále řízeny odděleně. Červí zda měl plán v oněch dobách hojnosti zelenou jen proto, že takové přiblížení printu a online se nejvyššímu vedení firmy zdálo zrovna v módě. Stále se nicméně počítalo, stále nicméně počítalo a dokonce výslovně říkalo, že tištěný deník zůstane, tak jako knihy přežily příchod filmu. V každém případě, jak už to u změn bývá, narazila změna, tedy spolupráce printu a online na odpor, a to v části redakce. Web krade tištěnému denníku čtenáře, říkali jistí novináři a hádali se s těmi, kteří spolupráci s online prosazovali. Několikrát se muselo ukázat, že některé informace schovávané pro ranní vydání denníku zveřejnila už odpoledne internetová konkurence, Neměli je tak jako první ani deník vydavatelského domu, ani online. Vydavatelský dům prostě prohrál. Nejvyšší vedení firmy však těmto věcem nevěnovalo pozornost. Byly přece zlaté časy, žádná strategická podpora, spolupráce online a printu nebyla potřeba. O pár let později se ukáže, že žádná podpora online byla ještě ta lepší varianta. Potíží vydavatelského domu bylo též to, že jeho členové často mysleli více na sebe než na firmu a obor. Okopávali si kotníky, pletichařili, uzavírali koalice s někým proti někomu, aby je za nějaký čas zase změnili. Dlužno dodat, že takové poměry vládnou v mnoha korporacích a takové korporace jistě mohou fungovat léta. Ale ve chvíli, kdy se v oboru odehrávají seismické změny, vyžadující inovaci, hrozí selhání a seismické změny skutečně přišly. I země za sedmero horami a sedmero řekami pocítila otřesy, které přišly ze západu. Finanční krize udeřila rychle na výdaje firem na marketing a reklamu, dopad na příjmy médií byl tudíž okamžitý. Zlaté časy byly pryč. Nejvyšší vedení vydavatelského domu přistoupilo k situaci s východiskem, ať už záměrným, či takovým, že žádné lepší prostě nebylo k dispozici, že firma je v zásadě zdravá, že jde jen o cyklickou krizi, že za té časy se zase vrátí. Co tedy dělat? Propouštět a šetřit ve všech odděleních stejně. Propouštět v redakcích, včetně té online. Změna struktury, změna priorit. Ještě před příchodem krize dostal jeden z členů nejvyššího vedení e-mail, v něm se navrhovala plná integrace deníku a webu a vybudování plně integrovaného newsroomu. Printové i onlineové redakce pod jedním vedením. Odpovědí bylo, že náš online je natolik unikátní, že sjednocení s redakcí Printového deníku by mohlo web nenapravitelně poškodit. Po začátku krize přišlo další zdůvodnění, proč se deník a web nemají v žádném případě slučovat na to, aby se online stal prioritou. Obchodní model printu je přece jasný. Výnosy z online nejsou zdaleka takové, sjednocení by vedlo k tomu, že by, společná redakce, že by se společná redakce věnovala jen stoupajícímu webu. Vzdala by obranu prodaného nákladu deníku a klesly by příjmy. Není ovšem obrana nákladu denníku jen ústupovým, tedy v konečném důsledku předem ztraceným bojem? Ptali se jiní. K tomu, aby si člověk položil tuto otázku, stačilo jen sledovat zprávy ze západu. Svět jde na internet, svět jde do digitálu a ohroženým druhem je tištěný denník, tomu nelze zabránit. A kdo si myslí, že ano, nevidí realitu, a žije v iluzi, že země za sedmero horami může jít nějakým jiným, unikátním směrem, než jiné podobné či dokonce větší říše. Ostatně onen deník našeho vydavatelského domu si ve srovnání s jinými vůbec nestál špatně. Ovšem v té době už deníky nebojovaly o to, kdo získá více nových čtenářů, ale kdo jich nejméně ztratí. A ačkoliv konkurence často padala více, Obrané boje o prodaný náklad byly v celku úspěšné a investigativní reportáže donutily některé politiky odstoupit, tištěný deník jako formát už prostě nevítězil. Rok a půl po začátku krize vypukly v zemi za sedmero horami a sedmero řekami parlamentní volby. Jedna politická strana se rozhodla, že je vyhraje obrovskými finančními injekcemi do reklamy v klasických médiích, včetně denníků. Příjmy z volební kampaně přinesly do našeho vydavatelského domu přesvědčení, že zlé se přehnalo a zlaté časy se vrací. Nevrátili. Byla to jen labutí píseň. Příznačně ona politická strana, masivně kupující reklamu v dennicích, nakonec získala ve volbách mnohem méně hlasů, než si myslela. Místo toho zabodovalo uskupení, které mělo hlavní těžiště kampaně na internetu, tedy v sociálních sítích. Jak bylo stále více a více jasné, že doba deníku jako továrny na peníze končí, začal se v našem vydavatelském domě hledat vyník. A vyník byl nalezen. Byl to vlastní silný web domu. Jako už po několikáté objevila se myšlenka, že se bude obsah denníku, obsah printu zásadně chránit před online. Když lidé zjistí, že ty unikátní informace jsou v tištěném denníku, nikoli na webu, začnou si jej zase kupovat. Možná online přijde o nějaké čtenáře, ale to nevadí. Těžiště je přece v printu, v deníku, který vydělává peníze. Proti tomu stály poměrně logické argumenty. Tohle už se přece zkoušelo v jiných zemích a nevyšlo to. Nebude to tak, že lidé se k deníku nevrátí, protože jde o formát, který ztrácí smysl existence? Že jen přejdou ke konkurenčním webům? Ony unikátní informace deníku nakonec přece citují i konkurenční weby, takže lidé budou chodit pro základní přehled na ně. Utrpí jen online vydavatelského domu a pokles deníku to nezastaví. Jistě, Printu by bez pochyby pomohlo, kdyby se zakázal internet jako takový. Ale to se, jak znám, úplně nepovedlo ani v diktaturách, těžko se to povede v zemi za sedmero horami a řekami. Je fakt, že žádné roz, rozsáhlé rozhodnutí proti online nakonec nepadlo. Nepadlo však ani rozhodnutí pro. Jistě bylo správné definovat, co se hodí pro denník a co pro web, ale krizi to zá, přece zásadně vyřešit nemohlo. Hledat nové zdroje peněz, experimentovat, inovovat, Vyvíjet nové bevy pro menší, ale úzce zaměřené čtenářské skupiny, atraktivní pro inzerenty. Vyvíjet na podkladě deníku, co nejvíce různé speciální, nepravidelné tištěné magazíny s jasným tématem a schánět do nich cílenou inzerci. Masivně investovat do digitálních placených verzí denníku. Pokud se takové aktivity vůbec děly, tak nedůsledně a bez jasné koncepce. Hlavní byl pořád tištěný denník. Objevil se však další spoluviník krize, sociální síť Facebook. Zhruba v té době se v jiné zemi stal web spojený s deníkem s pravodajským webem číslo jedna. Jedním z důvodů zjevně bylo, že začal využívat sociální sítě k masivní distribuci svého obsahu. Počet uživatelů šel nahoru. Avšak u nás, v našem vydavatelském domě za Sedmero Horami a Sedmero Řekami, se naopak objevil nápad, že se Facebook až na výjimky zakáže. Odvádí totiž lidi od práce. Disciplína musí být. Dlužno dodat, že plán se nakonec neuskutečnil. Narazil na protesty z redakcí, že sociální sítě jsou pro novináře mimo jiné důležitým zdrojem informací a nelze se od nich odstřihnout. Avšak co nějaké jiné plány nebo strategie? Žádné zásadní se neuskutečnily, tedy kromě dalších vln úspor a výpovědí, včetně propouštění v redakcích a omezování počtu stran denníku. Ale když tu údajnou vlajkovou loď, Tištěný denník vydělávající peníze zmenšíte, omezíte počet novinářů a ještě jej zdražíte, čtenáři vám jako snad z radostí zůstanou? Co dělat? Nakonec přišla částečná integrace deníku a webu v některých rubrikách. Ovšem přišla pod tlakem, kvůli úsporám, byla neúplná a stejně už bylo pozdě. Příjmy dále klesaly. Za majiteli vydavatelského domu přišel kupec s krásnou nabídkou. Držet ten málo vydělávající kolos? Nikoli. Prodáme a odejdeme. A stalo se. Tolik pohádka. Je její konec dobrý nebo špatný, se ukazuje, ale ještě ukáže. Ona totiž vlastně ta pohádka ještě neskončila. Ale poučení z ní přece plynou. Třeba je dobré nepopírat realitu je dobré sledovat, co se děje v zahraničí. Nejsme ani tak výjimeční, ani tak geniální, abychom si mysleli, že můžeme objevit naprosto unikátní cestu mimo čas a prostor. Když se věnujete pozičním válkám a podrážení dohou, nemůžete se věnovat inovacím. A možná ještě jedna věc ke zvážení k inspiraci. V příloze orientace lidových novin napsal před pár dny Petr Koupský mimo jiné. Technologická firma zároveň musí být permanentně připravena zničit vše, čím je definována. Obětovat starou technologii pro novou, opustit včas produkty, které přitom ještě vynášejí peníze, protože když nezlikvidujete své zastarávající aktivity sami, zlikviduje konkurence a vás spolu s nimi. Děkuji vám za pozornost.